Dobrý den, paní Alexandrová. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tohle je moje dcera Monika, pane doktore. Monika Alexandrová, dobrý den. Dobrý den. Pojďte, posadíme se do té místnosti. Probereme všechno, jo? Pojďte, prosím vás. Já jsem vás pozval, abychom probrali péči o babičku, co se změnilo za poslední možná týdny. Trošku si dovolím navázat na ten náš první rozhovor, kde vy jste teda nebyla s náma. Měli jste možnost o těch věcech hovořit doma? Trošku jsme to mluvili. Něco říkala. Zdravotní stav babičky se prolomil ve smyslu přechodu do závěrečné fáze jejího života. Tím hlavním důvodem toho, proč se to takhle děje, je výživa, bohužel teda selhávání srdce. Můžu pro vás něco udělat teď? V posledních dnech, možná týdnu, babička téměř pozvolna z těch asi 600-700 kilokalorií jídla, co zvládla za den, což byly tak třetinové až poloviční porce, tak i přes snahu personálu, i teda pokud vím, přes vaši snahu při vašich návštěvách, to jde neustále dolů. A babička tak nějak se nám vytrácí, když bychom, já to říkám teďka, prosím vás, laickými výrazy, před očima pozvolna. Bylo těžký i doma, že s tím jídlem. No, babička toho nikdy moc jako nejedla, no, ale Vždycky jsme to nějak zvládli. jak to, že to je tak jako naráz hnedka. Není to jako teďka hned, není to úplně nová věc. Spíš téma, které se u babičky zdravotně vyvíjí z mýho pohledu měsíce. To je to, co jsme probírali s maminkou při tom prvním rozhovoru vlastně. Tak se teď naplnilo. Je to o vývoji demence, je to o tom, že babička je v pozdní fázi demence a ta porucha polikání, kterou měla už při přijetí k nám, se prohlubuje. A já vlastně vás zavolal, protože za ty roky, co tady v hospici pracuji, mám bohužel zkušenost takovou, i jako geriatr, který se stará o lidi tohoto věku a těchto problémů, že toto prolomení a tento stav, kdy ona vlastně není schopna přijímat stravu běžným způsobem, je jasnou známkou přechodu do takzvaného terminálního stavu. To znamená situace, kdy maminka, babička opravdu i v řádu dnů až týdnů může zemřít. Považuji to za velmi vážné, je to velmi vážné. Dnů až týdnů. Nejde Může to to nějak, tak být. že bychom třeba tady s ní nějak byli víc, nebo Umíme to s ní. kdyby jsme tam byli my, že by víc jedla, nebo že by... Chápu. Je na nás zvyklá. Jak vás vidím, jak reagujete, to už jsme o tom mluvili poprvé, v tom prvním rozhovoru, já úplně myslím, že i rozumím, nebo já nevím, jestli rozumím, ale snažím se porozumět. Jak to těžký pro vás musí být tohle pochopit a přijmout. Já se zkusím teďka vrátit chvilku zpátky k tomu našemu prvnímu rozhovoru a vysvětlit vám, proč si myslím, že to nejde to nějak ovlivnit. Nebo ne, myslím, proč vím, že to nejde. Jediná cesta, která by teď byla pro babičku, pro maminku, by bylo, že bychom v podstatě i zavezli na jednotku intenzivní péče nebo na ARO. Dostala by speciální žilní linku do jedné z velkých cév, tady v oblasti krční krajiny, pravděpodobně, a do ní by dostávala nitrožilní výživu. A tím bychom ten stav, prosím, nevyřešili, ale na chviličku zpomalili. V řádu týdnu, možná měsíce, 2. V situaci, kdyby stejně s námi nekomunikovala, ten stav by byl vlastně psychicky, z hlediska možná i kvality jeho života ještě horší, než je teď, ale žila by, to je pravda. Bohužel nevím, jestli byste s ní mohli v tu chvíli být, jestli byste ji mohli doprovázet. Já vlastně jsem vás dneska pozval kvůli tomu, abych vám řekl, že to doprovázení už při tom přijetí k nám, a to už bylo i předtím, předtím znamená měsíce předtím, postupně ztrácela výrazně rezervy. My ty rezervy máme ve svalech. Jsou to bílkoviny. Když je potřebujeme, tak si je z těch svalů vezmeme. Babička nemá z čeho. Babička má 30-40% ztrátu svalové hmoty, která je kritická už minimálně měsíc, 2.
Já prosím vás, já bych nechtěl mluvit s váma jenom v těch doktorských termínech a v číslech a já vidím, že to pro vás je hrozně těžké to přijmout. Věřte mi, že to, co ten tým dělá pro babičku, to si myslím, že je to nejlepší, co jí teďka můžeme nabídnout. Já vlastně vás zavolal, protože pro nás jste strašně důležití partneři. Vy obě, celá rodina. Nedovedu si teď tu péči úplně představit, tu babičku bez vás. A pokud se nám teď podaří přijmout a pochopit tu situaci tak, jak je, tak máme docela dobrou šanci babičce pomoct v této fázi společně. My můžeme babičce třeba dát sondu do nosu, která potom půjde do žaludku. Můžeme jí dát sondu do žaludku přímo. A jestli to takhle vnímáte, tak vám za to musím spíš ale poděkovat, protože ano, jsem přesvědčený, že by se trápila, že by jí to nic pozitivního, dobrého nepřineslo. Takže vlastně... Já jsem si říkala... Povídejte. Jak v tom trošku dělám, říkala jsem si, jestli třeba by nepomohl nějaký pek nebo něco. To, o čem jsem před chvilkou mluvil, když jsem takhle ukázal rukou na své břicho, na tu sondu do žaludku nebo sondu do nosu. Ne, To je pořád ta stejná sonda. Tak to asi ne. To bohužel asi ne. A něco jiného než ta sonda, něco, nevím, Já to nějaká říkám jiná takto. My varianta. bychom se nebo... teďka asi spolu měli bavit o tom, jaký plán péče je vhodný, co jí pomůže. No, to bychom A já hlavně teďka, chtěli když nejvíc to pomoct. když to zarámuju tím slovem doprovázení, tak já v tom vidím nutnou potřebu dobrého ošetřování ze strany sester, pečovatelek. Ode mě, od doktora nebo od mých kolegů, určitě je to o lécích, které zmírní případnou bolest, která bohužel tím, že babička teď chřadne i fyzicky a zůstává v lůžku, může nastat z kloubů například. Jste vlastně mluvil o těch opiátech, že? Ona malou dávku opiátu má od přijetí. A nebude potom moc utlumená. Tahle dávka podle mého soudu v tuto chvíli netlumí, ale souhlasím s váma, protože to je nežádoucí účinek opiátu ale pozor, v prvních dnech. Babička už je má další dobu, už takzvaně, my tomu říkáme, není opioid naivní, takže to tělo si v uvozovkách, laicky řečeno, zvyklo na tuto látku a v tuto chvíli, když ona má bolest, tak ty opiáty skutečně pomáhají a nevedou k utlumení. Nám jde o to, aby nás mohla ještě vnímat, aby jsme s ní třeba mohli ještě mluvit. No, já vám to řeknu z druhé strany. Babička vás určitě vnímá. A bude vás vnímat i v době, kdy bude v komatu. Nebo v situaci... Jak komatu? Jako... Tady si na konci víš už. Paní Alexandrová, podívejte, babička pozvolna vás bude vnímat míň a míň. To tělo, když nemá fyzický potenciál, když nemá z čeho brát, tak ani hlava bohužel ne. Ale pozor, vnímat znamená pro vás, že na vás bude reagovat, že s váma bude mluvit. Je to tak, že? Že s váma bude mluvit. Já mám takovou zkušenost, my tady v hospici, bohatou, s lidmi v komatu, že opravdu i tito lidé vnímají. I přesto, že neumí vám říct, já tě vnímám, tak vás vnímají. Vnímají vaši přítomnost, tón hlasu, doteky, blízkost. A mimochodem tu vaši blízkost jako těch nejbližších určitě jako nejdůležitější. Chci jenom říct, že když tam budete jenom na tom pokoji v uvozovkách zase sedět a budete babičku držet za ruku, tak děláte strašně moc. Strašně moc. A to je právě, když se tady bavíme o nějakém tom plánu péče, tak já jsem popisoval před chvilkou, co můžeme dělat my zdravotníci a teď popisuju, co můžete dělat vy. To partnerství dohromady je to doprovázení. Jste říkal, jestli to teda dobře chápu, že tady je dobrý doprovázet, my bychom chtěli, můžeme tady teda nějak zůstat, že bychom se nějak vystřídali třeba s mamkou. A je moc dobře, jestli se budete schopni vystřídat a podpořit se No, navzájem. tak určitě. Že bych tady, když teď zůstala, vzala bych si teď volno pár dní z práce a nějak bychom se domluvili. Jestli bychom mohla tady třeba... Víte, dovolte mi teď trošku osobně, byť je to všechno takhle bolestný, tak ten váš přístup je úžasný. A podle mého soudu i sobě tím pomůžete.
podle mého soudu, teď jste si v podstatě sami pomohli k tomu, abyste tu situaci i potom, až ona odejde, mohli zvládnout. A my vám v tom samozřejmě budeme nápomocní, to bez pochyb. Tady vlastně není návštěvní doba, v těchto situacích tady můžete být samozřejmě 24 hodin denně. Jednu věc bych možná už teď vám řekla, počítejte s tím, že moji kolegové a já třeba vám ji budeme říkat opakovaně, protože teďka ten stav se může vyvíjet klidně třeba i týdny, možná dny. A to je dlouhá doba, ono se to nezdá, ale je to dlouhá doba. A vy budete muset s naší pomocí pečovat sami o sebe. O sebe, abyste spali, abyste jedli, abyste trošku si šli vyvětrat hlavu, abyste se vystřídali, podpořili se navzájem, přijali naši podporu. A to jsou věci, které vyžadují, aby jsme na to se zaměřili, protože taky je to o vás, nejenom o babičce teďka. Babička má to nejlepší, co může mít, díky i vám teď v tuhle chvíli. Ale teď je potřeba, aby i vy jste to mohli zvládnout. Takže jestliže do tohohle půjdete takhle s náma, tak tu zpětnou vazbu budete dostávat, prosím vás. Běrte to tak. Ve váš prospěch, jo? Tak jo, děkuju. My taky děkujeme. Držte se, Děkuju. jo? Shledanou. Nashledanou.